tomu se říká být rodič, Lloyde. Navíc tobě jsem vyměňoval pokakaný plyny 20 let. Děsně jsem tě napálil. Často to nebylo ani moje kakání. Byl nějak moc rozjařenej. Lloyde, i když je štědrej den, chci, abys věděl, že bych teď nic nedělal radši, než utíral svýmu nejlepšímu kamarádovi kakání. Je, vypadá to, že tu máme další dáreček. To si pamatuju. Ten večer jsem měl jehničí s vaječňákem, víš? Jo. Je, Lloyde.